Jeden Řek mi řekl, abych mu řekl, kdo je v Řecku, vždycky řekl. A já mu řekl, že nejsem Řek, kdo je v Řecku, vždycky řekl. Zajímavé, že jo? Ahoj všichni, já jsem Kai. Někteří musím říct, že čeština je de facto jeden z nejtěžších jazyků na světě. V češtině existuje 7 různých párů, přeponit, výslovnosti ř a spoustu výjimek. Čeština je jako výzva a výzvu zvládneme. Pojďte vzdělat s nemožným, jdeme na to. Dobrý den, jmenuji se Xinjie. Začala jsem se učit češtinu ve svém 2. ročníku na univerzitě Zhengzhi. V roce 2008 jsem měla příležitost studovat jako výměnná studentka v Praze. Moc se mi líbí čeština a česká kultura. Stále občas čtu české knihy a píšu v češtině kamarádům dopisy nebo zprávy. Čeština je pro mě takový jazyk, který mi dá fantazii a mezi tím taky klid. Dobrý den, jsem Zina. Začala jsem se učit češtinu v univerzitě Zhengzhi od 2011 roku. Moc líbí se mi malíš Mucha, tak se rozhodla se učit češtinu. Čeština je jako jazyk dětí pro mě. Tak jsem často sledovala české animace, když jsem se učila češtinu. Mluvit česky, to znamená, jsem měla větší slevu. Když jsem cestovala v Českém Krumlově, koupila jsem jenom jeden trdelník, ale dostala jsem 2. Protože prodavač říkal, paní mluví česky. Teď nemluví česky v životě, ale stále píšu v češtině japonským kamarádům, s kterými se poznali v Praze. Ahoj, jmenuji se Saša, byla jsem studentka odboru slovanských jazyků a literatury. Začala jsem se učit češtinu možná před 10 lety. Vlastně jsem si tehdy řekla, že bych mohla ještě zvládnout další cizí jazyk, kromě ruštiny, která byla náš hlavní odbor bakalářského programu. Poté jsem cestovala do Česka a měla jsem výměnné studium na Masarykově univerzitě. Tyhle zkušenosti se mi moc líbilo a proto jsem rozhodla studovat ještě magisterský program na VŠE v Praze a nakonec teď i pracuji pro českou firmu v Olomouci. Co se týče, jak čeština ovlivní můj život, řekla bych, že možná hraje teďka větší roli než čínština v mém každodenním životě, protože mám českého manžela a spolu máme miminko. Teď se domluvím skoro na všechno česky a myslím, že díky češtině můžu dostat víc informací snadněji než cizinci, co neumí česky, a hlavně můžu komunikovat s rodinou manžela přímo, což si myslím, že je možná největší výhoda, protože nemusím komunikovat přes manžele a to je v podstatě moje zkušenosti s češtinou. Pokud jsem nestudovala češtinu na univerzitě Zhengzhi v České republice, bych se říct nemohla. Vždycky mě zajímaly české filmy a literatura a líbí se mi český humor. Myslím, že toto jsou hlavní důvody, které mě motivují učit se česky. Když jsem byla studentkou, byla jsem v Česku 2krát. Potom jsem si byla jistá, že tady chci žít. Tady téměř 4 roky žijí a pracují v Brně.
Ahoj, jsem Sofie. Učím se česky, protože jsem byla v České republice a tam se mi moc líbilo. Myslím, že Česká republika je krásná země a má bohaté kultury, které mě zajímají. Dobrý den všem, jmenuji se Krištof, byl jsem student oboru slovanských jazyků a literatury. Čeština je pro mě velmi důležitá, díky ní mám spoustu českých kámoše a znám lépe českou kulturu. Čeština pro mě je hezký a půvabný jazyk, který má velmi velkou slovní zásobu. Některá slova se nedá dokonce najít ve slovníku. A to je taky jazyk, který používám při práci, protože pracuji teďka pro Českou centrálu cestovního ruchu. Dobrý den, jmenuji se Chen Youru, učím se česky už 6 let a pořád si myslím, že čeština je docela těžký a sarkastický jazyk. Začal jsem se učit česky kvůli tomu, že mi moc chutná pivo. Čeština pořád hraje velmi důležitou roli v mém životě, protože bez ní nemůžu absolvovat magisterské studium. To by bylo všechno ode mě. Děkuji, nashledanou. Ahoj, jmenuji se Yujin. Učím se češtinu, protože to je krásný a bohatý jazyk. Ještě se zajímám o Prahu a českou kulturu. Studovat češtinu je pro mě důležité, protože chci umět dobře česky. Učit se česky mi pomáhá začlenit se do života v České republice, rozumět její kultuře lépe a skamarádit se s místními studenty.